HighPoint letos představil pátou generaci své vlajkové lodi Bundy Protector a ta je v podstatě úplně nová. S těmi předchozími generacemi má společné jenom jméno a ten základní materiál, kterým je pořád třívrstvý blokvent. Bunda má změněný střih, má více kapes, má přepracovanou kapuci, v oblasti ramenou má pak zesílení a to všechno jsou důvody, proč se z ní stala parádní univerzální horská bunda, ať už chodíte do hor trekovat nebo lézt, ať je to v létě nebo v zimě. A právě proto od nás získává Hannibalček Outdoor Award.